česká asociace, je to tajský box bez loptu, například to Bobel, takže to je třeba ten první fight večera. First fight of the night. Ještě dáme, pánové, si představme rozhodčí, hlavně rozhodčí, někdy musící pán Filip Nilský, zkušení mezinárodní rozhodčí a několikrát někde stále se zpětlý boxu. Na bodě kapitán musí rozhodčítat Filip Rouček, Petr Koty, který je rovněž promotérem VCA, je to prezident České volné asociace a Marek Hoča, lékařku je tak doktorka Mára Švančová. Thank you.
se mohla tady prvnout, to je jeden z nejprestižnějších českých klubů, tam je trenér Karel Kajzera Saša Podvolný, za tento klub boxuje profesionál Tomáš Hron, jestli se to nepeká velká má. To je třetí zápas, Karla Provázka, předchozí dvou, dvakrát vítězem. Stručná vizitka, to je jenom boxující od nás, to je jenom Karla Provázka. Zároveň to skončení zápas, který poprosil do ringu, na vyhlášení přišel a se dvou pro vítěze, a proč tam řekl Antonín Jek. Sekundé vizitky mu koučizal, se pro koci do středu, třetí závěrečné kolo. Průvodce.